čau. Tak jak to? Už to máte vyzkoušený. Ještě nahoru jedno kolo ještě. Dítě je čí. Hele, a to je první. No vidá. Tady. Pozor. Ještě kousek, ať ti nepřijedou. Cíl. A Zuzka třetí, hezký Zuzko. Třetí. Čtvrtý. Páté. Ne, s tím je poslední, musím je vždycky předposlední, vždycky, jo? Pojďte sem. Dostaneš tohleto. No to ne. A držte, a neutíkejte. Kdo byl první? Peťa. Peťa, které je Peťa? Peťa. Druhý byl Jonáš. Prosím vás, všichni, kdož dostanete, nemusíte utíkat, ještě máme soutěž. V kuželníku bude soutěž v golfu a ještě jste všecko nesnědli. Zavřeme, dokud to nesníte a nevypijete. Takže budeme do 12. slavit. Platíme dvě. Tak, děkujeme. A Natálka druhá. Tereska a třetí byla Emma. Nahoru. Vyhra. Ale Vojta je mrňavý, ty jsi to vysápnul z ruky. Hurá, hurá. Ne, ale počkej, tadyhle pro první čtyři. To mám něco extra. Jo. Bouchni mi to přes ruku. Jo, jo, to je dobrý, to je
Lucka byla. Lucka byla. Třetí, jej, to byla smutná. Čtyři, jasný. Tak, hezký, hezký. Jo, hezký, Vojto.